Pokud byste mi někdy položili otázku, jaké Assassin's Creed bylo mým nejoblíbenějším, tak bych bez váhání řekl Odyssey. Mohli byste z toho tak poznat dvě věci. Jedna věc je, že mám rád otevřené světy a druhou je, že nejsem zrovna fanouškem původních Assassin's Creed. Nebudu tady dál zabředávat do tématu, jestli Odyssey ještě je Assassin's Creed, o tom se klidně pobavte v komentářích. Avšak potkáte se zde jak s Isu, tak třeba chronologicky prvním Hidden Bladem, takže jistý základ tam je. Odyssey se odehrává okolo roku 431 před Kristem, během událostí Peloponéské války. Můžete si zahrát za jednoho z dvou hrdinů, a to Alexiose nebo Kassandru. I přesto, že Ubisoft původně tvrdil, že kanonickými postavami jsou oba, tak časem se z toho kvůli oblíbenosti postav stala Kassandra. Můžete ji tak vidět z videí o Assassin's Creed Jade, crossoveru ve Valhalle, nebo jako hlavní postavu v knížce. Osobně jsem zkusil oba dva a musím dát zapravdu většině. Za Kassandru bylo mnohem příjemnější hrát. Působí na vás krátka sympatičtěji a herecky působí v roli Mystios lépe než Alexios, který mi navíc o to lépe sednul na tu druhou roli, která je po vybrání postavy automaticky předána druhé postavě. Příběh hry je vlastně velmi jednoduchý. De facto si sami dáte za úkol najít svoji rodinu a to je hlavní motivace v tom pokračovat. Setkáte se ale i s jinými velkými úkoly, které vás mohou táhnout hrou místo hledání rodiny. Například pátrání po členech kultu Kosmos nebo lovení mýtických bestií jako je Minotaurus nebo Medúza. Budete čelit výzvám i důležitým rozhodnutím a to, jestli budete v hledání úspěšní, už závisí pouze na tom, jak se zachováte. Hra disponuje obrovským světem, ve kterém se budete pohybovat buď na zvířeti, na lodi, anebo po svých. Antické Řecko má svoje kouzlo a já mu i hned propadnu. Příroda a historické reálie jsou tu zpracované na výbornou, konec konců tak, jak jsme u Ubisoftu zvyklí. A jestli si můžete být vždy něčím jistí, takže tohle Ubisoft dělá dobře. Co u Assassin's Creed rovněž nikdy nechybí, je skvělý soundtrack, který je zkrátka pohlazením pro uši a okamžitě vás uhrane. A zvlášť potom, co uslyšíte řeckou verzi Ezio's Family. Hratelnost je hodně podobná jako v Assassin's Creed Origins, avšak je zde kladen mnohem větší důraz na RPG prvky a hra je zkrátka dalším krokem k tomu, aby série měla blíže k sérii Zaklínače. Velký posun byl učiněn i u soubojového systému, který je sice více klikací a spamovací, ale díky rychlosti a schopnostem je mnohem zábavnější než Origins. Některým lidem tohle docela vadilo, ale je potřeba si uvědomit, že Leonidovo kopí, kterým Kassandra disponuje, je artefakt, který tyhle schopnosti vlastně propůjčuje. Kromě toho se můžete o Kassandře a Isu dozvědět více, pokud si projdete druhé DLC, kde se mimo jiné dostanete i do Elysia nebo podsvětí. Hra má celkově velké množství obsahu, kterým si postupně projdete. Od romancí s NPC postavami, přes velké i když nereálné souboje Sparty s Athénami, nebo obrovské nábořní bitvy. A i když se vám nějaká z těch aktivit líbit nebude, tak stejně dříve nebo později přijdete na to, že se bez nich zkrátka neobejdete a jsou k pokračování příběhu nutné. Není to ale něco, co by vám výrazně překáželo. A jelikož je přece jenom video i trochu o mně, tak mi dovolte zabrousit do osobní roviny. Assassin's Creed jsem poznal v jednom z nejtěžších období života. Ke hře jsem se nějakým způsobem dostal v květnu 2019, tedy půl roku po vydání. Druhý rok na univerzitě pro mě byl zdrcujícím a celkově se mi v životě moc nedařilo. A z neustále špatné nálady mě pak kromě rodiny tahly dvě věci. Album Trauma od skupiny I Prevail a Assassin's Creed Odyssey. A co je důležité, tahly mě úspěšně. A to jsou zkrátka momenty, díky kterým si uvědomíte, že ne vždy musí být všechno perfektní a že někdy zkrátka dobrý prostě stačí. Hra má velké množství věcí, které bych označil za zápory, ale hra je vlastně díky schopnostem a způsobu vyprávění velmi jednoduchá a přesto uspokojivá na to, abyste pokračovali dál. Assassin's Creed Odyssey prostě není komplexní jako Zaklínač 3, ale je dost dobrý na to, abyste mu dali šanci. V základním příběhu jsem osobně nechal 90 hodin a počítadlo se na dlouhou dobu zastavilo až na čísle 260. Dohrál jsem všechno na základní mapě, obě DLC a dokonce i menší epizodu, kde došlo ke crossoveru mezi Odyssey a Valhallou. Hra trpěla na spoustu věcí, které hráči označovali za špatné, jako například systém lovců odměn, škálování levelů, kdy se vám nepřátelé neustále vyrovnávají, takže nemáte pocit, že byste nějak sílili, bezduché vedlejší úkoly z vývesek, to, že vás může rychle sundat i slepice. Slepice! Kůň, který při jízdě na automatiku sejme všechno, co má v cestě, mapa plná otazníčků, to, že pozadí Peloponéské války nemá vůbec žádný vliv na příběh, stejně jako vaše volby v příběhu, nebo třeba to, že se hra jmenuje Assassin's Creed, ale základní hra bez DLC má se sérií spojitost opravdu jen ve jménu. Někteří z vás mi jistě mohou vyčíst, že jsem pod jedním z minulých videí házel špínu na nového Avatara a pak tady za stejné věci bráním Assassin's Creed Odyssey a naprosto bych vás pochopil.
Je dokonce možné, že kdybych Avatar vyšel tenkrát místo Assassin's Creed Odyssey, tak bych ho tenkrát žral stejně jako dnes Assassina. Takže i když se mi dnes hra nelíbí, tak tu může být někdo jako byl kdysi já a neskutečně mu to pomůže. Zkrátka, jak se říká, 100 lidí, 100 chutí. Pokud byste měli zájem o jiné video na podobnou tématiku, tak ho určitě podpořte lajkem a já se na vás budu těšit u dalšího videa zase za týden.